Premium organizer od společnosti Lampa je v šedém provedení, pevné látky, vše rozložení, má výklopné dno z plastu, všechny stěny jsou také plastové, není to tvrzený papír, takže je zde zaručená velká životnost a trvanlivost. Objem organizéru je 54 litrů, má jednoduché víko na suchý zip, postranní uchyty. Ve chvíli, kdy ho potřebujeme, tak jednoduchým způsobem odkloníme víko a organizér zbalíme do takovéhoto stavu.